vás naučím, jak se leze na strom. OK, jdeme na to. Jako rychle, jak se leze na strom. OK. První, musíte tam dát nohu a úplně rychle se do toho opřít. Jo? Úplně do toho rychle se opřít. A jste tam. A musíte jako se do toho rychle opřít. Hlavně nespadněte, jak to bude pěkně prostě v prčicích. Jinak prostě si něco zlomíte a musíte jet do nemocnice. Tak já vám to ukážu. OK, tak já vám to ukážu. To ukážu, jak na to. Takhle. Takhle a rychle do toho se opřete. A jste tam a tak to pokračujete, dokud a nespadnete, jo? Jak to bude blbý. Jo? Tak jo. To je všechno. Tak čau.